Obec Petřkovice uspořádala slavnostní společenské posezení pro místní seniory, kteří v letošním roce oslavili své jubileum. Jsou to vlastně občané, kteří letos slaví 70, 75, 80, 85 a nad 90 vlastně každý rok. Osobní přivítání spolu s příbytkem obstaral starosta, který všem v úvodu poděkoval za jejich účast. Já jsem velice rád, že jste přijali naše pozvání, aby jsme společně tady oslavili vaše krásné, řeknu, narozeniny, půlkulatiny, kulatiny. Berte toto pozvání jako takový malý dárek od obce, kdy jsme nachystali takové malé občerstvení. Přišlo takových 120 seniorů, pár jich nepřišlo, ale někteří už taky nemůžou, takže se omluvili. Po svátečním zahájení se rozběhl bohatý program, ve kterém figuroval oblíbený hudebník a bavič pan Josef Melecký. Odpoledne vám všem jménem hudebního tělesa. Hudební těleso, které bylo dnes pozváno u příležitosti společné oslavy vašich kulatin a půlkulatin. Poprvé jsme tady pozvali našeho hudebníka Skravář. Já doufám, že se bude všem líbit a když tady hraje Pepa, tak vždycky je tady zaručená zábava. Pro seniory bylo samozřejmě nachystáno výborné občerstvení a neopomenuty byly také různé další milé pozornosti. Pro každého seniora máme nachystaný pamětní list, něco dobrého jídlu a každý dostane kytičku. Abych jim chtěl vlastně popřát, poděkovat, že vůbec přišli a popřát jim hodně zdravíčka, aby jsme se tady setkali zase příští rok. Z Petřkovic, Markéta Aníková. Za všechno. Mějte se krásně.